Z cizích světů přiletěl jsem k vám. Ty jsi první, koho tady znám. Duše má je čistý list, já nevím, co je nenávist a co je láska. Často slýchám o ní písně znít. Ten ji ztratil, ten chce novou mít. Je to vůně nebo zář, pověz ty přec pravdu znáš, co je to láska, kde se vlastně ukrývá a kam chodí spát. Přinesl ji další vodopád. Když se nikdo nedívá, zkouší mezi psát. Ta dvě slova lásky, že mám rád. Je to růže nebo pouhý stín? Sám se asi pravdu nedozvím. Jediná znám, a posté si ti proto dám, co je to láska, co je to láska, co je to láska, co je to láska. Dalibor Slimařík. To bylo domluvený, to jsme nacvičovali celý týden, akorát to spletli, páč, to měla být Slivovice, jo. No, už přichází. To je krásné, to je takovýho, a co je tohleto? On je to takové málo přirozené, když si dva muži dávají květiny, takže, se to víte, nás ví. U nás na Moravě, když ti trnky kvetou, to je krásnější než všechny orchideje, a potom, když to vidíte. To pak vystřihněte, já děkuju za ty dary, to zase odnes do toho, do zákulisí, a potom si je rozdělíme. Po případě se sdílnou porotou, že tím jim přeji dobrý den. Tady úplatkářství kvete. To není úplatkářství. Dalibore, ne, já vím, ale že vy jste v tomhletom tak jako, jak by se dalo říct, honěný. Vy se rád sázíte. No to je pravda, já se rád sázím. Já jsem dal sázku, že fakt, když budu na té ulici, tak půjdu hola. Já jsem to vyhrál, vednu šampáňa. A teďka to druhý, to bylo další sázka, já jsem dal celkem 4, jo. Tak to druhý, že přestanu kouřit, já nevím, jak se to mohlo stát, já to sám nechápu po 10 letech, ale pak jsem přestal kouřit. No nicméně jsou tam i další sázky, že poprvé půjdu k holíči, první 2001. No a ještě teda, jste říkal 4, co je čtvrtá sázka? No teď to celkem nemůžu moc vybavit, ale... Aha, tak rád se sází, ale neumí počítat, nevadí. To bylo asi hodně toho šampáně, ale ještě jsem si ho nevybral, jako jo, až po tom pořadu. Chceme někoho pozdravit, Dalibore? Já myslím, že úplně všechny, já bych tady pozdravil ku podivu švagrovou. Ona se spletla zrovna v okamžiku, ahoj, v okamžiku, kdy mě sem hlásila, protože mě sem nahlásil, já jim říkám nesvéprávné kolegyně z práce. Nějak se to sešlo prostě, že jsem sem teda přijel a sám to nechápu, dokonce jsem i vystoupil. Dobře vám tak. Děkujeme. Dalibor Slimařík. No, Slimařík Dalibor. Dobrý Dalibor, no. Naučil se housti. Možná housle by bylo příště. Říkal jsem, že... Děkuji Dalibora... s tou Slihovicí, my jsme se samozřejmě domlouvali, že s tou Slihovicí se sejdeme dolů a přijďte rychle. Že naučila Dalibora nouze housti, tady ten hlad musel být obzvlášť velký. Co? Jinak se mi líbí jméno Slimařík, to je dobrý, no, Slimařík. To je do pop music jako super. Kája Mařík, Slimařík a další Maříci. To pop co? Co? Pop music. No pop show. No, dávám osmičku. Dobrá, Lovský, 8 bodů. Mě pan Dalibor doslova šokoval svojí podnikavostí a vitalitou. Dobře zpívá. Já dávám 9. 9 bodů, Miloška Oborníková. Já jsem si prohlédl všechny ty dary, které tady byly a
Vzhledem k tomu, že zase odešli, zůstávám u čísla 7. 7 bodů, Josef Mladý, Dalibor Slimařík.